já vás všechny zdravím u netradičního videa. Teda netradičně tom bude to, že budu launchovat dneska speeda, jak se můj přičít z názvu videa. Nebudu launchovat nejbíčka ani z rouška, ale speed jo. Jsem zvědavá, jaký to bude, protože on vždycky při nacválání vykopává. Takže jsem zvědavá. Kluci už jsou tamhle. Já tady takhle jdu a chci říct, doufám, že si užijete tohle video. Takže já už se takhle mazím se speedím. Kluci už teda deky nemají, koukni taky si je tlustoučkej. No, třeba bys trochu víc nasvalit. No a tady kluci jdou spolu. Maybe. Dobrý den, pane. Jste mě dneska nepřišel pozdravit. Ahoj, Zorku. A já teďkom půjdu pro ohlávku a dovedu si Speedyho. Takže už tady takhle vedu Speedyho. Hodný kluk. Pojď. Speedy. Mám takhle hezky na dlouhým vodítku. A jde. Takže Speedy už tady takhle kluše. Jsem pustila, jde tamhle. Dneska mu to šlo. Já jdu teda Speedovi odnést ohlávku a vezmu Zorouška na procházku. Takže Zorouška jsem si takhle vyčistila a teď půjdu na procházku. Zoroušku, těšíš se? Tak, jsi dlouho nebyl. No, pupí. Tak pojď. Hodnej kluk. Takže já už jsem takhle se Zorouškem na cestě, aby tam šlo nějak vidět. No. Ano, jelo tam auto. Teď tady takhle jdeme. Zorku, nejdeš tam vidět. Takže Zoroušek teď tady takhle baští. Zoroušek už tady takhle jde. Pojď, Zorku. Jsi pašák. Takže my tady takhle jdeme, Zoroušek je zatím hodně hodný kluk. My jsme tam šli okolo pole a tam je zase ty vlastně obilí, takže mi tam chtělo žrat, takže jsem nenatáčela. Ale tady už vlastně nemá tolik co jíst, takže tady uhlíček. Zorku, jo, máš přezdívku i uhlíček, mu říkáme. Pojď, vidíte, jak on je. Chce baštit. Takže teď jsem tady takhle nechala Zorouška popást. Se je takhle pase a tak půjdeme dál. Že Zoroušku. Tady u toho moc natáčet nebudu, protože se mi ani moc nechce. A taky on je hrozně užraný dneska a tou jednou rukou to prostě nedávám. No tak ho tady nechám, takhle krásná travička tady je. Ho tady takhle nechám popást. Takže my už tady takhle za Zorouškem jdeme naspátek, protože začíná trošičku poprchávat a nechci riskovat, že bude slejvák, takže jdeme domů. Takže my jsme před chviličkou se Zorouškem. Jak vidíte, tak tohle je teda krovka, ale jsme jim to tady takhle zvětšili, tamhle je Speedův zadeček. Že, Bobby? Tady se takhle pasou kluci. Doufám, že se vám video líbilo.
a uvidíme se u dalšího videa. Tak, pa, pa.